Pohledejte u Pána v jeho veliké moci. Oblečte plnou boží zbroj, abyste mohli odolat ďáblovým svodům. Nevedeme svůj boj proti lidským nepřátelům, ale proti mocnostem, silám a všemu, co ovládá tento věk tmy, proti nadzemským duchům zla. Proto vezměte na sebe plnou boží zbroj, abyste se mohli v den zlý postavit na odpor, všechno překonat a obstát. Stůjte tedy opásáni kolem beder pravdou, obrněni pancířem spravedlnosti, obuti k pohotové službě evangeliu pokoje. A vždycky se štítem víry, jimž byste uhasili všechny ohnivé střely toho zlého. Přijměte také přilbu spasení a meč ducha, jímž je slovo Boží. Ke službě modlitby s lidmi, kteří nějakým způsobem zakoušejí extrémní útoky zlého, jsem se dostal tak trošku jako slepej k houslím. Každý z lidí se s tím zlem nějak setkává, je otázka, jak to vyhodnotí. Všichni jsme pobádáni k dobru a také pokoušeni ke zlu. Ale pak jsou situace, které jsou nějak jiné, jakoby vyhrocené, kdy to zlo má větší sílu než obvykle. Jednou jsem se ocitl v situaci, kdy mě oslovili jiní kněží, že v jejich farnosti je žena, která prožívá velké útoky zlého, a dokonce ze svědectví té kamarádky, která u toho byla, že prožívá nějaké záchvaty, kdy z ní mluví nějaký jiný hlas, kdy dělá věci, které si nepamatuje. A prožívá velké deprese, úzkosti, strachy. A celý ten život je naplněn nějakým velkým zlem. No a tenkrát mě požádali, jestli bych se té ženy neujal. No u nás v katolické církvi bývá zvykem, že tu modlitbu za osvobození v plném slova smyslu, které se říká exorcismus podle určitého rituálu, může konat kněz jenom s dovolením biskupa. Tak jsem zažádal o povolení našeho biskupa i biskupa z diecéze, odkud pocházela ta žena. No to dovolení jsem dostal a začal jsem tedy takhle sloužit. Ten kněz, jako v každé jiné službě nebo profesi, získává svý zkušenosti. A skrze ten první rozhovor se vůbec obeznámí s tím, jestli ten člověk sám vědomě se otevřel temným silám a pak, jak se ty projevy toho zla jeví v jeho vlastním životě, čili popíše obtíže a problémy, které má. A ten kněz podle toho samozřejmě zvažuje, čím by ty problémy mohly být. No a pak existuje něco jako takový diagnostický exorcismus, kdy ten kněz se poprvé modlí tu modlitbu za osvobození a podle reakcí toho člověka zhledá, jak moc ten člověk je zatížen právě těmi démony nebo jak moc je to psychická nemoc. Někdy ty případy jsou lehčí, někdy stačí 1 modlitba, někdy 5 modliteb, někdy se s těmi potřebnými lidmi modlívá ten exorcista třeba léta. A někdy ty obtíže jsou tak veliké, že třeba u toho musí být i 2 kněží a protože se dostává do takových stavů jako nevědomí, kdy sám o sobě nic neví a tak musí samozřejmě také zajistit, aby tomu člověku se nic nestalo, po případě, aby u toho byla nějaká odborná pomoc. Většinou se jedná o to, že buď to jsou lidé, kteří mají faktické problémy s démonem a ti moc toho exorcistu nevyhledávají. Teprve až když ty problémy jsou naprosto neúnosné. A pak jsou lidé, jejichž problémem je třeba nemocná psychika, nebo jsou to lidé nějaké hraniční poruchy psychické a
Ti by zase rádi exorcistu. Pro mnoho lidí samozřejmě zůstává exorcismus takovou exotickou záležitostí, spíše středověkou a tmářskou. Člověk se ani nediví, protože většina z lidí má představu o exorcismech z nějakých filmů, více či méně povedených. Ta realita je jiná. Je to o bolesti toho člověka, o jeho trápeních, o tom, jakým způsobem mu pomoci. Samozřejmě, že ty názory na to mohou být různé a je to tak normální. Důležité je, aby lidé nechtěli vědomě spolupracovat se zlem, protože si tím nesmírně zkomplikují život. Naprostá většina lidí má představu, že tyto problémy se týkají jenom hrstky lidí. A to proto, že se s tím sami nesetkají. Je to tak, že právě díky té době takové, jaká je, která zlehčuje moc zla a vede k tomu, že zvlášť mladí lidé koketují se zlem zcela otevřeně, vlastně přivádí do té zátěže spousty a spousty lidí. Takže ta potřebnost těch kněží je čím dál větší. My díky tomu, že jsme zemí takovou prostě skeptickou, takovou jako, nechci říct přímo ateistickou, ale takovou kritickou prostě vůči církvi a vůči Bohu, vůči víře, takže lidé daleko snadněji uvěří právě všem pověrám, pavěrám, nesmyslům a dokonce právě i těm věcem úplně zlým. Démoni jsou padlí andělé, velice inteligentní. Jejich inteligence o mnoho převyšuje inteligenci naší. Někdy se lidé domnívají, že démoni také vědí věci dopředu, nevědí nic, to ví jenom Pán Bůh. Ale démoni jsou tak bystří a chytří, že dovedou vyhodnotit z těch věcí, které prožíváme, jak to asi pravděpodobně bude. Čili oni dobře předvídají, jak ty věci jsou. Proto všechny ty věštění a čarování, které se doptávají do budoucnosti, astrologie a takovéhle ty věci, které působí skrze démony, kolikrát vycházejí, poněvadž ty démoni mají vynikající schopnost odhadu. Takže oni jakoby tomu člověku něco z té budoucnosti řeknou. Na druhou stranu to nejhorší je, když ten člověk tomu uvěří, protože on skrze tu svoji víru a strach si to zlo do života přivodí. Někteří lidé mají takovou naivní představu o tom, že jsou démoni dobří, kteří nám pomáhají, to jsou ti duchové takové těch menších tříd a pak jsou takové ti větší, kteří nám škodí. No, ona hierarchie mezi démony skutečně je, Písmo svaté o tom mluví, ale moc o tom nevíme. Je to hierarchie, která je mezi nimi přísně střežená poslušností, tresty. Je lépe do toho světa vůbec nezasahovat. Ten démon prostě, když nechce odejít, tak on ti slibuje, že jo. Tak mě sliboval babi, ne? Sliboval mě prachy, sliboval mě prostě všechno, ale já tu službu dělám právě proto, že mám nějak se zařazenou stupnici hodnot. Kdybych chtěl tyhle ty věci, tak nedělám to, co dělám, ne? Ale protože on na tohleto naláká spousty lidí, tak prostě se snaží i mě třeba nabídnout, kdybych chtěl nějaký hezký ženský, že mi jí dá kolik chce a kdybych chtěl peníze a slávu a zdraví, taky mě nabízel zdraví, jo, že prostě budu furt a budu mít sílu jako 30letý, jak jsem začal hekat, ne, jak už mě je 55. Je to samozřejmě služba trošku jiná, než je ostatní služba kněze. Nese sebou také určité obtíže, nejen vyčerpání, ale také takovou zvláštní pozornost toho zlého,
která se obrací na toho exorcistu, čili musí počítat s tím, že se mu začnou stávat nějaké výjimečné věci, technika mu začne zlobit. Musí si dávat pozor, modlit se za ochranu a počítat s tím, že ten zlý prostě není s tím moc srozuměn, že někdo nějakým způsobem u toho člověka jako chce vyrvat ze spáru. Čili útoky proti tomu knězi nějak jsou. Musím si dávat pozor na to, abych měl čas na jiné věci. Abych slyšel věci krásné, abych žil v normálních lidských vztazích, abych odpočíval. Je důležité, aby člověk měl smysl pro krásu, pro přírodu, pro umění, pro vztahy, že toho nějak jako udrží, aby se nenechal vtáhnout tady do tohoto světa, který je nějak zvláštní a nějak je pokušením takovým, jako že člověka přitahuje. Jednak ty lidi, kteří tomu propadnou, a pak by mohl fascinovat natolik prostě i toho služebníka, že to bude vidět všude. Ta služba není na celý život. Může být a nemusí. Jsou kněží, kteří se tomu věnují až do smrti. Jsou kněží, kteří se tomu věnují třeba několik let. A samozřejmě, že ten kněz vždycky je předmětem nějakého zájmu božího nepřítele. Ale když z té služby vypadne, no tak je to jinak. Z té služby může ten kněz odejít na vlastní žádost, anebo může být odvolán. To dovolení biskupa je buď na dobu neomezenou, nebo na dobu omezenou. A záleží vždycky na tom, jak ten biskup toho kněze pověří. A když ten kněz zjistí, že už prostě to je služba, která je buď nad jeho síly, takhle jsem já na čas odstoupil z té služby. Samozřejmě, že v této službě člověk častokrát má pocit, že je to takový boj s větrnými mlýny, jestli vůbec to má smysl. Protože lidé jsou lehkomyslní, lehkovážní, koketují se zlem a pak chtějí řešení rychle, snadno, hned. A i ty síly toho kněze jsou omezené, jeho možnosti. Na druhou stranu mockrát jsem prožil, že lidé se dostali ke zlu i ne tak úplně svou vlastní vinou a když je možné jim pomoci, je to taková veliká odměna. Když ten člověk se dostane z svých problémů a může začít žít ten svůj každodenní, obyčejný život. No, já sám jsem chtěl samozřejmě žít také rodinný život, poněvadž jsem měl krásnou představu o rodině a krásnou zkušenost z rodinného života. Pán Bůh to viděl jinak. Poznal jsem, že se mám stát knězem a samozřejmě na tom začátku jsem netušil, co všechno s tím bude spojeno. Postupně jsem si uvědomil, že stále víc nacházím takovou širší rodinu v těch vztazích, které vytvářím, nejprve v těch farnostech, kde jsem byl a posléze potom po revoluci. Když jsem mohl začít žít jako řeholník, jako karmelitán, tak jsem nalezl vlastně takovou náhradní rodinu také v klášteře. Bližší úzké vztahy, které mě dovolují žít každodenní obyčejný život.